Da haben wir Schüssel und Spitzen. Okay, da werden wir Startováno. Do vedení v tuhle chvíli jde Bára Bretová. Nejlíp jí to odjelo. A Bára Bretová se ujímá vedení a ujíždí. Ujíždí, vzdaluje se. Druhá je Denisa Jandová, třetí je Vítva Jendáler, ale Báře to jede o štíbec lépe nahoru. Takže Bára najíždí na Mamuta ve vedení, hned za ní Denisa Jandová. A tím má ještě ve skupince Vítva Jendáler. Nahoře už Vítva Jendáler útočí na vedoucí pozici Báry Bretové. Takže v tuto chvíli je Denisa Jandová na třetí pozici. Si myslím. A Vít asi útočí na vedoucí příčku. Užil vedení Jelena Boura a to byla tvrdá rána čelně do svodidel a teď ještě přidal plyn, asi nechtíc po té nehodě a sestřelil, ještě teďka si myslím, Báru Bretovou. Trefil jí na bok, ale hodně tvrdě, tím jak byl otřesen po té nehodě, tak podržel plný